Starec lidi, máme tu novou hru. Ano, říkám novou hru záměrně, protože tato hra je asi 3-4 dny na Steamu. Samozřejmě už je starší, byla na konzolích a teď ji přidali i na Steam, tak si ji konečně můžeme zahrát i na PC. Je to Dragon's Dogma Dark Arisen, tak. Přesně takhle se to jmenuje. Já jsem úplně zapomněl, jak se to jmenuje. Takže je to Dragon's Dogma Dark Arisen. Je to úplně skvělá, podle toho, co jsem se koukal. Zatím teda jsem ji ještě nehrál, ale samozřejmě jsem ji zapnul a nastavil si zvuk a grafiku a tak. Takže to jsem se jen tak koukal, tak vypadá fakt luxusně. A co jsem četl, tak boje jsou fakt takový nepřehledný, prostě fakt takový boje. A je to single player hra, akorát je tam multiplayer jako v Dark Souls, jestli si to pamatujete, jak jsme to hráli, že vlastně nám můžou psát různé texty ty hráči a pomáhat nám, tak tady nám pomáhají jiným způsobem, ale na ten se dostaneme až v průběhu hry. Tak, je to samozřejmě RPGčko, tak uvidíme, jestli vás RPGčko bude bavit. Takže si dáme New Game a můžeme začít. Ano. Prosít. Tak, teď přijdeme o ty staré data, které vlastně tam žádné ani nebyly. Difficult. Easy mod, normal mod. Já myslím, že si můžeme dát normal mod. My si věříme. My si věříme. Tak. In another place, in another life, another child of man blazes your path. Ano, je to vážně velká tma. Já se jenom tak ještě podívám do options. A podíváme se na gameplay na video. Je tady, tady není, jo, je tady. Brightness. Potřebujeme to hodit navíc. Protože tam je opravdu, opravdu tma. Tak, escape. Jo, save change. Na backspaceu. Zajímavé. A... Tak. Tak. No. Pořád nic moc nevidíte, co? Já už teda něco vidím, ale tak to nevadí. To nevadí, to bude určitě lepší. Teď jsme tady v nějakých temných horách. Temných horách. Útok, dobře. Ale... Já bych spíš chtěl lanterničku. Teď mě to něco psalo. Tady máme questy. OK. OK. Tak. Ale tady se můžeme podívat. Aha. Tady to je vlastně nějaký náš pomocník. OK. Takže tímhle skáčeme, to je klasika, RPGčko. Ečkem se můžeme podívat právě na nějaké věci. Jo, takže dragon za to zaplatí. Takže na nás zautočil asi nějaký drak. We should hurry. Another fallen. Tak tady zničíme pár těch krabiček. Hele, co tam tady vypadlo? Greenwich pickup. O, výborně, se určitě bude hodit. Inventář. Inventář. Hele, podíváme se, třeba tady budeme mít. Lanterna. Heleme se. Confirm. Enter. Use. Tak. Ano, nádhera, vidíme. Všichni vidíme, tím pádem si můžu zase to brightness dát. Dolů. Na 10, jak to bylo. Tak. Super, skvělý. Skvělý, tak, hop. Ano, vidíme. Tak co?
I hope left for this. Okay. Jo, to tady můžeme rozbíjet. Okay, I get it. Hele, co tady? Tady je nic. Okay. Ano, tady je další. No tak, znič to. Hold left alt to block. Okay. Okay, I get it. Okay, block. Okay, tady jsou sami mrtvoli. To se mi nelíbí, to se mi vůbec nelíbí. Oh. Co se děje? Hudba. Oh, kámo. Oh, ty kráso, to je drak. Wow. Ty kráso. Wow. OK. Arisen. A tak Arisen se to čte, ne Arisen, OK. Rychle. Goblini. Gobliny nechcem, definitivně. Tady to je náš kdyby nějaký pomocník, který nám pomáhá v bojích. Ups. OK. Wow. Aha. Takže my můžeme si tady pomocí tohohle stonu vybírat, kdo s náma půjde. To je zajímavé. To je velice zajímavé. Jo, aha, teď jsme je vlastně jenom přivolali. Aha, takže můžeme mít čtyři. Tak to je respektive tři. Dohromady budeme čtyři. A každý bude na něco zaměřený. Tady to je nablízko, je červený. Tady to je nějaká asi healerka. A tady to je kouzelnice, vypadá to tak. Dobře. Dobře, takže teďka už s tím nemůžeme nic dělat. A tohle přesně je to, o čem jsem mluvil. Že právě každý má takovýhle nějaký lidi. A my samozřejmě můžeme říkat, pojď, běžte. Nebo jim řeknu, pojďte za mnou. A nebo jim řeknu, pomozte mi. A oni začnou asi útočit, nebo nevím, něco začnou dělat. Tak, a přesně tohleto, o čem jsem říkal, teďka musíme... Ne, to jsem nechtěl, chtěl jsem se bránit. A, on má meč, dobře. Tak pojďme. Pojďme, zabijeme toho velkýho nejdřív. Au. Dobře. Jak to můžete všimnout, je to prostě chaotický, já nevím vůbec. Oh, tak teď si myslím, že jsem propíchnul toho svýho. Je to chaotický, já vůbec nevím, co se děje, prostě kde jsou další a tak. Oh, on jo takhle. On mě ho nádherně prostě podrží a já ho úplně zničím. Tak to je hustý. Tak. Tady tyhle vlastně... vlastně každý hráč má tady ty nějaký... Vy chcete tam jít, jo? Tam já bych teda nešel úplně. Nechoďte tam. Tam bych jako úplně nešel. Každý hráč má právě takovýhle čtyři, nebo respektive tři pomocníky. A potom si je u toho šutru můžou navzájem brát. Jo, ona to vzala. O, zlaťáky. Ano, to je nějaký lektvar. Wow. A ta atmosféra, prostě ty souboje, to fakt bude úplně krutý. Určitě. Bude úplně krutý, ten drak, prostě ta hudba do toho, fakt to bylo hezký. Tady něco, ale jo. O, vidíš? Kdybych šel, tak tady nevezmu nějakou kytku. Tak. Wow, a ta grafika prostě je úplně hustá. Jo, mám podívat, dobře, mám se podívat na mapu a následovat to, OK. Wow. Tyjo, co to je? Wow. Neříkám, že to bude nějaký boss. You can blush clicking. OK. Goblin? Tak pojďte. Aha. Tady jsou mříže, OK. Rychle. Počkat. Tudy ne? Tudy. Tady nejdřív počkejte, však vy to zvládnete, ten souboj. No, já to říkám. Jeden goblin, no, vy z toho děláte vědu. Konverz. Ne, nechci s tebou konverzovat, já se chci tady podívat. Examin, tak. Aha, tak nic. OK. Speak. Hele, počkat, co to je? Co jsi zač? Speak.
Oh, ty máš hezký štít. Continue. Dobře. Dobře, to je fakt velice zajímavé. Děkuji. Něco jsi mi dal, ok. Tak jsem tě zachránil asi, nebo já nevím, něco tady spřežil, ok. Tak tu zůstaň. My pokračujeme v cestě. A oni nám právě potom tady aj říkají různý... různý, oh. Oni nám potom aj... Ok. Wow. Zemřela? O, oh, zemřela hnus na harpě. Attacking by holding. Perform weapon skill. O. Oh. O, oh, hustý, hustý. Co jsem to říkal? Že oni tady potom říkají všechno možný, jako například, že se jim nelíbí tady a nebo já nevím co. A potom nám i můžou radit, když právě jsou od ostatních hráčů, kteří třeba už zabili nějaký bose nebo tak. A, ah, to. Tak potom nám můžou radit, co na něho vlastně od toho bose platí. Což je taky úplně skvělé. A víc o téhle hře opravdu nevím. Počkat. Kdybyste šli dolů. Dolů, op. Tak pomůžeme tady Slade'ovi, který mi ho nádherně... O, nádherně jsi mi ho tady podržel, děkuji. O, tak jdeme na další. Tak, hezky, velký útok, pojď. Tak, hezky, hezky. O, díky Slade. Pojď, gobline. Au. Mě hodil nějaký sud. Tak co, kde jste další? Tady, jo? Pojď. Tyjo, ten homie bude nádherně podržet, tyjo, to se mi fakt líbí. To se mi fakt líbí. Ups. Vap, tak tohle bylo ochlup. Ona má pocit, nás může sebrat a odnést někam. Další. Wow. Wow. Tak pojď, oh. Aha, tak on tady ten sud leží jenom tak. OK. Výborně. Zase harpie, jo? Ade, ade, ade. Rychle, ade, ade. Rychle. Oh, no, tak ta přesná ukázka, ty. A teď si představte, že mě odnese daleko někam a... Ty jo, pojď. Tak, dobrý. Musíme se zaměřit na jednu. Ne. Necho. Nech slajda. Up. Co se stalo? Ne. Jo, uf, už jsem se jako, že nějaký boss, tyjo, přichází. To jsou kámoši. Asi teda doufejme. Harpy je hnusná. Tak pojď. Ne, jsem nechtěl úplně. Tak, to se mi líbí, hezky jste se smažili. Dobrý. Co tady toto? Zase další harpie? Tak nás hezky vyhýluj. What? Co va... Tady někdo uspal? Co se stalo? Jsem teda úplně nepobral. Hezky, ohej na ně platí, to je pěkné. Dobrý vědět. Počkat. Já chci probudit. Speak. Oh. OK. Jo. Výborně, teďka mě healuje. Takže healerka je tady ta kouzelnice, OK. Tak jsem myslel, že to je naopak. No taky se stačilo podívat, heleme se. Jo, ona už to vzala za mě, tyjo, to je tak šikovná. Musím si o nic starat. Grand Hall. Wow. Zajímavé. Zajímavé velice. Půjdeme... Oh. Whoops. Lev? Ne, neříkej mi, že ho... Whoops. Ne, oh, fuj. On ho sežral. On ho totálně sežral. Oh, tak to je hezký, zajímavý boss. Oh, a ten má hodně životu. You shall not cast. Ups. Proč jsem spadnul? Proč ležím na zemi? Tak tohle definitivně nemám šanci dát, že jo? Tady nemůžu jít, že? Mhm, jasně. Press F to grab on a climb on...
A já na něj můžu vylézt. Ups. Ale já na něj můžu vylézt, tak pojďme. Jo, aha, on tam má hadí ocas. Hadí ocas. Ale jo, vyskočíme, přichytíme se, hop, pojď. Vylez na něho. Ale tak jsem na ně. Ne, aha, dobře, tak už jsem se skočil. Okej. Půjdeme mu do. Oh. Spím, to se mi nelíbí, to se mi vůbec nelíbí. Oh, on nás teďka sežere, ne? Ne, pokom. Oh. Pojď hezky. Ups, teď jsem ho trošku asi naštval. Ne, pojď pryč. Oh. To jsem úplně nechtěl, aby se stalo. Pojď rychle, vyhýluj mě. Vyhýluj. Ups. Aha, dobře. Aha. Tak jsem umřel. A asi jsem měl umřít, jak to tak vypadá. Aha. Dobře. Tak asi jsem umřít měl, okej. Aha. Zajímavé. To je opravdu velice zajímavé. Dobře. Chápu, nějaký portál. A harpie. Oh, tě harpie, ty kráso. Oh, dráček, okej. Takový menší, mám takový menší dráček. Wow. Tyjo. Ty kráso. Co je luxusní drak? Aha, on je mrtvej? Nebo co se s ním děje, že prostě jenom padá? Aha, už se probral. Ty kráso. Tomu říkám drak aspoň. A armáda harpí. Oh, on je žere, jo. Wow. Ty krása. Hustý. To je fakt hustý. Hezky. A teďka si vybíráme postavu. Skvělý. Super. Nádhera. Takže budeme chlapi. Protože v takovýchhle hrách mám rád chlapy. Jo, dobře. Name. Avenger. Tak, easy. Aha. Dobře, tak budeme třeba, je tady něco na R, pojďme. R. Ragnos. Budeme Ragnos. Rambo, budeme Rambo, ne. Rex. Rock. Rodney, Romain, Romy, Ronald. Ryuken. Ryuken, budeme Ryuken. To mi připomíná jedno anime Ryuk. Jestli ho znáte. No, tak, co tady máme dál? Můžeme si vybrat, co budeme za body, dobře. Wow, tak budeme asi nějaký normální člověk, ne? Co vy na to? Myslím, že tady to nestojí úplně v pohodě. Ty prázdných tak jako trošku nejpřijatelněji, tak. X. Okej. Co máš ty? Aha, ty máš Uzi. Wow. No tak to teda ne. Kaš. Okej. A jo, to je jako, jasně, už to chápu. Už to chápu, dobře. Tak, confirm tohle z toho. Ups, jsem úplně nechtěl. Zpět.
Chcete zpět? Edit basic information. Voice. OK. Voice. Jak to chci jenom... Jo, test voice. To je Chipmánek! Chipmánek tady máme! No, tohle je normální. Dobře. Dobře, OK, mám to. Chápu. Aha. Jo, toho máme. A name Ravenger you can. Tak. Confirm. Confirm, back. OK. Back. Tak. Confirm. Being playing with this character. Yes, I'm ready to play. Tak se nám to ukládá. A máme za sebou 20 minut. Takže po téhle ukázce to pravděpodobně ukončíme. Tak, doufám, že se vám teda video líbilo, tady to je teďka ještě v takovým zajímavým momentu, takže to možná ještě dohrajeme. A... Protože jako tady, co ale s drakem máme dělat, jako? Hele, to mě opravdu zajímalo, co s drakem máme dělat. Pojď vyšplhat. Pojď, šplhej, nahoru. Pojď, chytni. Ho, šplhej, počkat, zkusíme po vocasu, hele. Ups, to nejde. Aha. Aha, tak to úplně teda nevyšlo. To úplně nevyšlo.
Meč v ruce! On má meč v ruce, no tak to teda jako. Jo, tak meč? No tak teď se mě naštval. Tady bys tam zapíchl třísku, nebo no třísku to ani ne. Tady by vás někdo píchnul špendlíkem do ruky a teď jste se naštvali jak. Ups. Ups, je trošku naštvaný. Ne, nerozumím ti, opravdu ne. Nějaký čarovnej nebo co? Ups. Au. Ups. On nás trošku zabil. Ups. Jo, jasně, můžeš ještě žít jako bez srdce, jo. Ups, on nám snědl srdce. O, on nám snědl srdce. On nám snědl srdce prostě. Prostě, on nám snědl srdce. Takže... Wow. Wow. Mně se to prostě pořád nechce ještě ukončovat, ale to je... To je prostě úplně tak krutý. Jo, ano, bez srdce. Já žiju bez srdce. Hustý. Co jsem zač, ty jo? Mutant? To je tak atmosféricky prostě, to je úplně těžký ukončit. Ty jo. What? Aha, tak on jako se mnou mluví, nebo? Hustý. Jo, a teďka si vyberu, co budu mít za zbraň asi. Jakou budu používat. Wow. Wow, hustý. Jo, takže já musím získat to srdce zpátky. Ale musím se připravit nejdřív. Wow. A tady buď si vezmu... Take water. Jo, a teď si vyberu, co budeme v tomhle... V tomhle let's play, co budeme hrát. Takže buď budeme mít fightera, nebo někoho na dálku, nějakého lučišníka, nebo mága. Každopádně to nechám asi na vás, když je to takhle hezky, takže to nechám na vás, za koho chcete, abychom hráli. A doufám, že teda, že se vám video líbilo a doufám, že se uvidíme i u nějakého mého dalšího videa. Napište mi do komentářů, za koho chcete, aby jsme hráli a jestli se vám líbí tady tahle ta hra, protože mě se líbí úplně neskutečně, fakt atmosférická a těším se na postupný boje a souboje a já nevím co všechno, takže bude to určitě skvělý. Doufám, že se uvidíme. Za like na Facebooku budu rád, hážu tam vždycky, když je nový video a další věci tam hážu. Takže doufám, že se vám teda to video líbilo a zatím nazar, čau.